Vrátili nám tuto animaci Molotovu, mrtví hráči nejsou ve skutečnosti mrtví a přestali fungovat některé bindy. Giveaway je na konci videa. S updatem přišel nový a dost závažný bug. Mrtví hráči nejsou tak zdaleka mrtví. Na tomto klipu jde vidět, jak se CT pokouší hodit granáty, ale blokuje to záhadná bariéra. No a když přijde blíž a začne do toho místa střílet, tak ho to kikne za Team Damage. Tento bug funguje tak, že pokud střelíte na místo, kde předtím umřel váš teammate, tak se to bere jako Team damage, i když tam dávno není. Myslím si, že toto valve fixne hned v dalším updateu, protože tento bug hodně rozbíjí CS2. A teď něco o sponzorovi. Sponzorem dnešního videa je Skinsmonkey, kde můžete velmi jednoduše a rychle tradeovat své skiny. Pokud kliknete na tuto ikonku, zadáte můj kód TRIBE, tak dostanete až 5 dolarový bonus při dalším tradeu. A navíc, pokud vám pochybí peníze na trade, tak se můžete dobít s 35% bonusem díky využití mého kódu. Skinsmanky přijímá širokou škálu platebních metod a kdybyste neměli zrovna co tradenout, tak se můžete účastnit pravidelných divejí, které skinsmanky pořádají. Link je v popisku videa. Valve nám v posledním updateu přidali zpátky naši velmi oblíbenou animaci Molotovu. No, nejenom Molotov, ale i všechny granáty se dají nově spamovat ale Molotov bude pro vás určitě ten hlavní. Nevím, jestli to má nějakou hlubší myšlenku, ale věřím, že pro mnohé z vás to je asi ta nejlepší novinka z celého updateu. Dále taky co fixnuli byl zvuk inspektování butterflye. Já jsem si to všiml při rozehrávání, ale jelikož tento zvuk neslyší ostatní hráči, tak jsem to nebral jako něco závažného. Je dobré vidět, že i takový detail se dočkal rychlé opravy. Nový update taky přinesl rozbití bindů. Přesněji bindů pro drop bomby. Můj vypadá takto a dříve pokud jsem zmáškl vyhození bomby a neměl jsem bombu, tak to nic neudělalo. Teď to ale vyhodí tu zbraň, kterou držím. Vždy se to neudělá vždycky, ale dokážu si představit, že někdy na to dokážete prohrát kolo, že vyhodíte nechtěně zbraň. Na Redditu jsem hledal odpovědi, jak to opravit, ale bohužel jsem našel jen lidi, kteří mají stejnou otázku jako já. Osobně za to podezřívám Saptik, ale uvidíme, jestli někdo na to najde opravdovou odpověď. Nezapomeňte se zapojit do měsíční give, více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím. Ahoj.